Sandra Nováková. Kráska, kterou jsme zvyklí vídat na stříbrném plátně a televizních obrazovkách. Teď ale herečka přijala úplně jinou nabídku. Já jsem se musela smát, protože můj muž už o tom mluvil asi 2 roky. A 2 roky mě tak furt ponoukal a říkal, že by mi měli z toho Playboye rozhodně zavolat, že mám ty poslední léta na toto vyfotit a že vypadám teďka hrozně dobře. Dokonce jeden večer o tom ještě tak jako vášnivě mluvil a druhý den ráno zavolal Jano s touhle nabídkou. Takže v podstatě já jsem neměla na výběr, já jsem to musela vzít, abych potěšila mého manžela. To zní trošku jako osud, a nebo tomu Vojta nějak pomohl? Ne, nepomohl, byla to vážně náhoda. Všechno se tedy očividně odehrálo, jak mělo. A po pár dnech se Sandra ocitla na trochu jiném place, než na jaký je zvyklá z filmování. Jaký je koncept, kolik fotek vznikne? Koncept je industriální, myslím, šmrnclí trošku industriálu a mělo by to jako zavánět industriálem. A teď to zásadní pro všechny vaše fanoušky a čtenáře Playboye. Jak moc z vás uvidí? Tak já doufám, že si všichni koupí ten časopis, aby viděli, jak moc ze mě uvidí. Všichni známe a obdivujeme tu vaši legendární, dnes už bych řekla, fotku na Instagramu, kde vlastně máte odhalený prsa, ale zároveň vidět nejsou, protože si je zakrýváte chytře tím stínem. Tak dočkají se fanoušci něčeho podobného třeba typově? Já myslím, že ano, akorát, že v tom časopise si ty bradavky nemusí vymazat. Podstoupila jste nějakou speciální přípravu před tím focením? Jo, musím říct, že opravdu poslední měsíc, co jsem se dozvěděla o tomhle focení, tak jsem se snažila jako dělat třeba i 200 dřepů denně. Sklapovačky, trošku i ruce posilovat, ale to mě moc nebaví. Chodila jsem taky v posledních pár dnech do solária, abych trošku opálila to tělo bílý po té zimě. A taky jsem chodila do svého salonu na různé procedury, takový ty, můj muž tomu říká, mandlování zadku. 200 dřepů fakt jste dala denně? Jo, někdy i 300. Bylo to na jeden zátah, anebo jste si to jako rozložila do toho dne? Spíš na jeden zátah. To já buď se musím přinutit a pak to udělat, anebo když se nepřinutím, tak prostě neudělám nic. Takže když už, tak už. Krásná, sexy, plná energie, odhodlání a výjimečně vytrvalá. Taková je Sandra Nováková, jejíž nejen sportem zocelené a zpevněné křivky výjdou zvětšněné už 18. dubna v květnovém vydání legendárního magazínu.